Dobré ráno, dneska nás čeká Bollywood. Připravujeme se na velké natáčení, stroje se umývají, drony lítají, promazali jsme vrtule. Akce! Už vlastně před 10 minutama jsme měli být na jiné lokaci. Vysokozdvižná plošina se rozjela, takže to je velký úspěch. Moc si vážíme toho, že jste přijela na naše natáčení. Chceme se zeptat, jak probíhaly vaše přípravy? Tak právě se chystáme na jeden z nejlepších záběrů dne. Máme tady naše hrdiny, v podstatě Avengers města Blanska. A je nějaká věc během natáčení, která vás vyděsila? No vyděsilo mě, když jsem nastoupil tady do plošiny a viděl jsem, že tady je hnízdovos, no, totiž jsem alergický na vosy, takže pro mě by to byl asi velký problém, no. Kameraman trpí a režisér se směje. Nevím, kdo to zase vymyslel, takovou kravinu. Pauza na oběd! Takhle nějak probíhá průměrné natáčení profíku, je potřeba se schladit, osvěžit se. Máme plné ruce kávy, po obědě jsme doháněli čas tady natáčením v kanceláři. Teďka natáčíme tady u skříněk pracoviště, Netflix. Zatím je to taková ta poobědová pohoda. Tak jsme tady, poslední slavnostní scéna. Natáčíme v podstatě kurz BOZP. Můžete vidět, všichni mají helmy, všichni jsou v bezpečí. Ono je to asi ještě hodně to slunko schované. To mi ani neříkej. To mi ani neříkej. Říká se, že člověk si pamatuje z natáčení hlavně ten konec a dneska je to takové poetické. Čekáme na jediný mráček, aby jsme měli sluníčko a mohli natočit poslední záběr. Naši herci tady zůstali po natáčení a my se podívali na natáčení poslední scény, takže je nás tady hodně, co čeká na sluníčko teďkom. Tak máme hotovo. Někdo to musí sestříhat. Dejte nám like, odběr, komentář a budeme se těšit u dalšího behind the scenes natáčení. Čau. Čau.